Dovolte mi začít. Měl byste vidět na sdílenou obrazovku vlastně s prezentací. A co nás tady dneska čeká? Na začátku trošku tady představím širší kontexty ohledně vůbec té metodiky Fertile a věcí, které se týkají i vlastně toho projektu, abyste trošku pochopili, proč vůbec robotika nebo ve spojení s výtvarnými obory nebo s uměním a proč vůbec se tímhletím směrem tady zaměřujeme. A zároveň z toho pak i trošku bude lépe pochopitelné vlastně ty obsahy nebo nějaké ty koncepty té metodiky jako takové. Pak si tady podíváme na tu metodiku samotnou, trošku si tady povíme vlastně, co je tím hlavním jádrem a jak funguje. A nezůstane samozřejmě pouze tady u nějaké teorie, ale budeme se tady, nebo ukážu vám nějaké příklady, to znamená, ukážu vám i příklady z praxe, příklady projektů, které byly vytvořeny podle té metodiky, některé realizované na školách a nejenom v České republice, ale spíš i třeba v zahraničí a některé jenom vlastně navržené. A s tou návrhou těch projektů, nebo s tím návrhem těch projektů souvisí i platforma, která vlastně pomáhá s tím navrhováním a to je další bod, který bych vám tady vlastně rád nějak představil. Čímž bych vás pak vlastně nějakým způsobem i pozval nebo vám nabídnul možnost, protože ta platforma je volně dostupná, to znamená, můžete se tam pak přihlásit a najít tam třeba případně nějakou inspiraci do výuky pro vás ve škole. Ať už se zajímáte o robotiku, anebo ať už se zajímáte třeba o nějaký obor umění a případně variantu, jak to provázat. Tak, pojďme teďka na nějaké ty širší kontexty. Takže, jak už jsem tady zmínil, ta metodika vlastně je, nebo byla vytvořena v rámci projektu Fertile. Nebudu tady moc představovat ten projekt jako takový. Jsou tady v té prezentaci, ale možná tady otevřu vlastně stránku s projektem, akorát jenom musím změnit tady sdílení. Tak, jste to měli už vidět. Stránku s projektem, kde kromě věcí kolem projektu, které nejsou moc zajímavé, jsou tady věci, které se týkají i materiálů. To znamená, pokud někdo z vás by měl zájem o materiály pro výuku nebo vlastně něco se dozvědět, jak o té metodice, tak o té platformě, nějaký vlastně průvodce, to, jak pracovat s tou platformou, případně jsou tady i pracovní sešity a nějaké pracovní listy, a nějaké aktivity, například na rozvoj informatického myšlení. Takže je tady spousta materiálů, které jsou jak v angličtině, tak v češtině a sloužily primárně jako součást školení, vlastně vzdělávacího kurzu, zaměřeného na právě práci s tou metodikou a jsou vám tady plně k dispozici. Stejně tak je tady odkaz i na tu platformu jako takovou, což je druhá část, kterou tady vlastně pak chci ukázat a týká se vlastně platformy, kde si ukážeme, jak s tou metodikou pracovat. Tak, vrátím se tady k prezentaci. V rámci toho projektu, v kterém vznikla ta metodika, tak tam hlavním cílem bylo vlastně najít nějaký způsob, jak tu edukační robotiku dostat i do jiných oborů. To znamená do těch uměleckých. Typicky nebo ne tak vlastně využívaných nebo ne tak často vlastně propojovaných právě s informatikou. Ten důvod
vycházel i z toho, že ačkoliv tady v České republice informatické myšlení pořád ještě chápeme hodně úzce v kontextu informatiky nebo informatických předmětů ve školách, tak v zahraničí, například třeba v Řecku, se dostává to informatické myšlení napříč už jako do ostatních oborů, je tam snaha o rozvoj napříč vlastně obory. Podobně jako u nás teďka tady s poslední změnou RVP se o to snažíme v kontextu digitální gramotnosti, tak v některých zemích už jsou dál a vlastně snaží se informační nebo informatické myšlení dál vlastně rozvíjet i v jiných oborech. Takže to byl jeden z těch důvodů, proč vlastně propojení těchto dvou disciplín nebo těchto dvou oblastí. Zároveň tady byl ne požadavek, ale trošku nápad nějakým způsobem podpořit distanční výuku. Byl tady COVID kdysi, něco takového se samozřejmě může stát dál, nebo znova. Může ta distanční výuka na základních školách se rozjet mnohem více, než bychom rádi. A zároveň se to může hodit pro některé žáky, kteří jsou třeba dlouhodobě nemocní. To znamená, je tady byla ta snaha najít cestu, jakým způsobem dostat i k těm žákům vlastně edukační robotiku a tenhle směr. No a třetí takový důvod, nebo třetí takový hlavní cíl bylo vlastně tady připravit metodickou podporu učitelům právě v podobě té komunitní platformy, kde by nalezli učitelé jak příklady, nějaké inspirace, ale měli by možnost tam vlastně i nalézt například kolegy nebo podobně smýšlející učitelé, ať už z oboru informatiky, nebo z oboru vlastně těch uměleckých oblastí, s tím, že by se mohli propojit a vlastně i společně si třeba navrhnout nějaké projekty. Takže to krátce k tomu širšímu kontextu. Proč zařazovat robotiku do vzdělání, se tady asi, předpokládám, nemusíme se tím moc zabývat. Všem je nám asi jasné, že ta robotika má široký přesah do praxe a můžeme to vidět více a více kolem nás vlastně v běžném životě. S tím, že dost často je to samozřejmě spojováno s technickými obory a s technickými tématy, ale postupně se to vlastně začíná dostávat i do oblasti toho umění, ať už například roboti, kteří jsou součástí různých performance a divadelních vystoupení, tak i v kontextu například tvorby nějakých výtvarných umění a vlastně snaha nějakým způsobem tu robotiku vlastně více přitáhnout i do takových vlastně věcí, kde ta informatika nemá moc místo. Než dojdeme k samotné té metodice, tak vlastně to, na čem je ta metodika dost postavená, vychází i z toho, co se v té edukační robotice víceméně řeší. Nebudu zabíhat úplně do detailů, ale je zřejmé, že v edukační robotice je vždycky ta výuka nebo řešení nějakých robotických problémů postaveno na v podstatě hledání nějakého řešení obecného nebo konkrétního problému. Může to být hledání cesty, to znamená řešení pohybu toho robota, může to být i samozřejmě řešení nějaké situace, pro kterou toho robota chceme naprogramovat, ať už třídění některých věcí nebo vlastně vykonávání zkrátka nějakých sekvencí, které vychází z běžných vlastně situací ze života a z toho, co je kolem nás. Zároveň se tam řeší stavba, to znamená, není tam jenom ta věc řešení problému a hledání toho vhodného jakoby výstupu nebo řešení, ale je tam i vlastně samotná stavba, to znamená, je tady trošku konstruktivismus, práce jakoby ruční, manuální, která dost mizí. A zrovna v této oblasti to provázání například na výtvarnou výchovu nebo na jiné umělecké obory, které vlastně
řeší taky dovednosti a řeší rozvoj vlastně manuálních dovedností, tak v této oblasti jsou tady ty vazby docela zřejmé. No a samozřejmě se tam pak řeší programování, protože ty roboty je vždycky zapotřebí naprogramovat. Edukační robotika je rozhodně jako vhodný nástroj pro rozvoj informatického myšlení. To je další takové východisko, které vlastně pro tu metodiku je docela zásadní. No a pokud se pak budeme bavit o tom, jak na edukační robotiku ve vzdělávání, tak se rozhodně dostaneme k nějakým konceptům pedagogickým, případně různým metodám a formám výuky, které hodně staví na badatelském přístupu, na problémovém učení, na projektových metodách a tak dále. Všechny tyhle věci se vlastně nějakým způsobem staly východisky i pro návrh té metodiky. To znamená, jak vhodně postavit výuku nebo jak vhodně navrhnout výukovou aktivitu s edukační robotikou, se zapojením výtvarného umění, tak, aby vlastně to směřovalo k těm cílům, které jsou vždycky vlastně z obou těch disciplín. Je nutné je sledovat najednou. Ta metodika vznikla na základě různých analýz právě i v kontextu toho, jak rozvíjet informatické myšlení. A výsledkem nebo takovým tím výstupem, ke kterému se došlo, tak byl vlastně model CCPS, který je právě postaven na problémové metodě. A výsledkem tím pádem bylo 5 základních fází, kterými by měla procházet vlastně ta výuková aktivita nebo výukový projekt, respektive které by měli ty žáci řešit. A do těchto 5 fází je v podstatě zapotřebí ideálně celou tu výukovou aktivitu nějakým způsobem rozčlenit. A těch 5 fází dál pak ještě trošku víc rozeberu. Nicméně, když se ta metodika navrhovala, tak kromě věcí, které už jsem tady zmínil v kontextu edukační robotiky, byly další jakoby aspekty, které jsme se snažili vlastně sledovat. A jedno z toho bylo, že se musí vlastně v té aktivitě výukové zohledňovat, nebo respektive musí se tam směřovat jak k výukovým cílům edukační robotiky, tak zároveň k výukovým cílům, které vlastně souvisí s uměleckými obory. Zároveň v návaznosti na ten předchozí slide byla snaha, aby vlastně ta metodika reflektovala tu problémovou metodu. To znamená, aby opravdu byla postavena na tomto konceptu, který kdokoliv, kdo učí edukační robotiku, tak asi mi dá za pravdu nebo se stotožní s tím, že vlastně ta problémová metoda je tam nejčastější a nejtypičtější asi způsob, jakým vlastně se ta robotika vyučuje. No a ideálně, aby v každém tom kroku z těch 5 fází nebo v každé té fázi se nějakým způsobem sledoval rozvoj informatického myšlení. Takže aby vlastně každý ten krok souvisel s nějakou složkou informatického myšlení a s jeho nebo s jejím rozvojem. To, co vycházelo zase z těch úvah na začátku, to znamená, chceme tady nabídnout i aktivity, které nejsou i z organizačních důvodů třeba založeny pouze na tom všechno řešit ve škole, ale nabídnout tam i možnosti realizovat aktivity doma nebo online, tak dál se ta robotika nebo ta metodika zaměřuje nebo snaží se podpořit nějakým způsobem implementaci vlastně robotických simulátorů, tak, aby se tím právě vyřešily případné problémy. Může s tím souviset i například dostupnost hlediska vybavení školy, kde ty simulátory dost často mohou do velké míry nahradit ty reálné roboty, aspoň v některých těch fázích a v některých těch částech té tvorby projektu.
Výsledná robotika, teda výsledná metodika, má tedy vlastně těchto 5 základních fází, z nichž vlastně každá ta fáze může být řešena jak vlastně aktivitami dílčími face to face, neboli prezenčně ve škole, tak ale samozřejmě se tady vždycky nabízí i možnost realizace té aktivity online. To znamená, je už jenom na tom učiteli a na tom návrhu té aktivity, jakým způsobem ty aktivity výukové budou navrženy, aby vlastně buď bylo využito té online výuky, anebo to bylo realizováno prezenčně. Ke každé té fázi se více či méně vážou některé ty dílčí složky informatického myšlení. Typicky na začátku se bude hodně sledovat vlastně abstrakce, případně vzory a sekvence. To znamená v momentě, kdy žáci by měli vymýšlet, jakým způsobem nebo jak realizovat nebo jak vyřešit nějaký ten problém, budou vymýšlet nápady, určitě budou muset vlastně analyzovat něco, co se tam například opakuje a zároveň budou muset ten problém vlastně nahlížet z širšího hlediska. To znamená, k různým těm fázím se tady vážou různé části toho informatického myšlení, s tím, že se samozřejmě nezapomíná tady ani na nějakou evaluaci, a to jak ve smyslu zpětné vazby, tak i ve smyslu vlastně evaluovat to svoje řešení a případně to řešení dále vlastně zdokonalizovat, případně ho i nějakým způsobem zgeneralizovat a udělat z toho obecnější platné vlastně řešení nějakých problémových situací. V rámci každé té fáze, kde například, když si vezmeme fázi porozumění problémů, v které vlastně by žáci měli pochopit, co se po nich chce a nějakým způsobem být schopni ten problém postupně vlastně i dekomponovat, to znamená rozdělit na dílčí prvky, tak v každé takovéto fázi samozřejmě může být mnoho dílčích aktivit. Ta metodika se snaží vlastně nějakým způsobem popisovat nebo podporovat neustálé sledování jak těch aktivit v rámci informatických předmětů, tak i v rámci toho uměleckého oboru. Takže to vlastně vyžaduje, aby se definovaly nebo navrhly aktivity, které jsou pro ty jednotlivé obory. To znamená, můžou to být aktivity pouze pro informatiku, můžou to být aktivity pouze pro například výtvarnou výchovu, nebo to můžou být aktivity společné, ať už se to bude realizovat tandemovou výukou, nebo v rámci nějaké projektové výuky nebo projektového dnu. To už je věcí organizace. Ale můžou to být i aktivity, které vlastně budou sledovat ty výukové cíle jak pro tu robotiku, tak i pro ten umělecký obor. Každá tato dílčí aktivita je vlastně pak popisována, já vám to vlastně později ukážu konkrétně v té platformě, je popisována a specifikována jakoby detailními vlastně položkami s tím, že každá aktivita má nějakou časovou dotaci, to znamená zapotřebí říct, jak dlouho bude trvat. Každá aktivita by měla mít nějaký cíl, má nějakou organizační formu, má samozřejmě formu i z hlediska, jestli je online nebo jestli je prezenční. Všechny tyhle aspekty se vlastně u té aktivity popíší. Samozřejmě se popíše i nějak ta aktivita jako taková, to znamená, co by měl žák dělat, a samozřejmě se popíše i role učitele. Na toho, kdo vlastně podle té metodiky navrhuje nějakou aktivitu, tak se samozřejmě na něj klade neustále přirozeně a nějak tak vnitřně tlak, aby neustále vlastně ten svůj
celý projekt výukový, který vlastně tady štěpí a dělí na jednotlivé aktivity, neustále analyzoval, ale zároveň tam vlastně musí probíhat i syntéza, aby ty cíle z informatiky, stejně tak jako ty cíle z umělecké oblasti, byly neustále sledovány nějak tak paralelně a ten projekt nebo ta výuková aktivita směřovala vlastně v obou těch rovinách k tomu požadovanému výsledku. V každé té aktivitě se zároveň tedy specifikuje vlastně složka informatického myšlení, která by tou aktivitou měla být rozvíjena. To znamená zase na toho učitele, který podle té metodiky tu aktivitu navrhuje, tak vlastně to pořád na vás vyžaduje zamýšlet se nad tím, do jaké míry v té aktivitě je ta daná složka informatického rozvíjená, nebo jestli je, nebo jestli se to zaměřuje na více složek, nebo jestli to souvisí třeba jenom s tou informatikou a tak dále. Nicméně u každé té aktivity nebo u většiny těch aktivit by se nějaká ta složka informatického myšlení měla vlastně objevovat. Jak jsem zmínil, pro ty jednotlivé aktivity, které mohou být i vlastně onlineového charakteru, tak se specifikuje i technické vybavení nebo vlastně pomůcky, které jsou k tomu zapotřebí. Samozřejmě na začátku asi se rozhodne celkově, s jakou stavebnicí nebo s jakým robotem vlastně celý ten projekt má být, ale pro ty jednotlivé online aktivity můžou právě posloužit i simulátory. A v tomhle kontextu tady mám jenom takovou ukázku, příklady určitých simulátorů, které vlastně je možné využít. Je možné, že některé z nich znáte, že s některými jste se už potkali. Co tak mám dobrou zpětnou vazbu, tak MakeCode většina učitelů, kteří informatiku učí, tak zná, ať už v kontextu právě třeba mikrobitu, nebo v kontextu i vlastně toho jazyka jako takového, například pro programování Minecraftu. Ale spousta vyučujících taky se setkala s Tinkercadem, v kterém se dá krásně programovat. A pokud někdo z vás pracuje s Arduinem, tak tady vlastně se dá krásně použít ten Tinkercad pro vlastně práci s Arduinem. Zajímavým simulátorem je OpenRoberta, která vlastně nabízí strašně moc vlastně prostředí, pro které je možné ten simulátor využít. Od Edisona po, myslím, že tam má i Ozoboty. Nabízí tam opravdu velké množství vlastně robotů a robotických stavebnic, pro které můžete tu OpenRobertu využít. Samozřejmě i mikrobit tam je možné simulovat, ale zase, pokud bych měl pracovat s mikrobitem jako simulátorem, tak bych určitě šáhnul po MakeCodeu jako takovém, který je přece jenom pro ten mikrobit mnohem lépe odladěný. Co se týká simulátoru, nemyslím teďka toho jazyka jako takového. Takže to jsou různé simulátory, které je možné využít. A já bych vám teďka ukázal trošku tu platformu, dokavať máme v hlavě docela dobře ještě tu metodiku. V rámci té platformy vlastně, do které se můžete zaregistrovat, to znamená, po nějaké registraci se vám tam vytvoří účet a tím pádem máte možnost dál vlastně tam hledat i mezi učiteli, můžete si vytvářet vlastní návrhy, ty návrhy i publikovat a tak dále. Nicméně i bez toho, aniž byste byli registrovaní,
tak můžete vlastně jakým způsobem procházet ten repozitář, pokud jsou tam ty návrhy veřejné. Ten repozitář je plný vlastně projektů nebo návrhů projektových aktivit, které jsou v různých jazycích. Já jsem tady takhle vyfiltroval české projekty a vlastně na nějakém vám tady budu malinko demonstrovat tu metodiku. To znamená, já když si rozkliknu ten daný projekt, tak tady můžeme vidět ty jednotlivé součásti metodiky, o kterých jsem před chvilkou mluvil. To znamená, na začátku jsou tady nějaké obecné informace o projektu, to znamená od popisu přes kategorii, z hlediska do jaké kategorie může vlastně ta aktivita zapadá, například pokud programujeme robota, aby tvořil nějaké umění, nebo programujeme robota, aby vlastně byl součástí například nějaké performance nebo nějakého vystoupení, a nebo naopak je robot jako součástí nějakého projektu a stává se třeba v podstatě hercem nebo zastává nějakou roli, to znamená, můžeme ho nějakým způsobem ozdobit a je to třeba více laděno do té roviny výtvarného umění. Jsou tady popsány i cíle, to znamená vzdělávací cíle jak z oblasti umění, tak z hlediska robotiky, s tím, že v rámci toho umění je tam i vždycky nějaká kategorie, které se to týká, to znamená, tenhle ten konkrétní příklad se týká vlastně kresby, kde tedy ten robot v podstatě vytváří nějakou kresbu. A pak jsou tady další případně specifikované vlastnosti toho projektu z hlediska nutných technologií nebo použitých technologií, stupně vzdělávání, pro jaký to je zaměřeno, a případně nějaké návrhy, co se dál s tím projektem dá dělat. To je vlastně obecná informace o tom projektu, s tím, že pak jsou tady ty jednotlivé fáze, o kterých jsme mluvili, to znamená těch 5 fází, kterými by měl vlastně žák procházet při realizaci té výukové aktivity celkové. Samozřejmě ten projekt může být na 1 vyučovací hodinu nebo taky může být na desítky hodin. Podle toho nebo je samozřejmě tady ten projekt pak rozštěpen do mnoho nebo málo dílčích aktivit. No a když se podíváme na ty jednotlivé aktivity, tak v podstatě tady můžeme vidět, že v rámci například vlastně úvodu, to znamená porozumění tomu problému, co se vlastně po těch žácích bude chtít, tak je tady vlastně nějaká aktivita, která ilustruje, o co tady půjde. Vidíte, že je tady označena zeleně, tím pádem to znamená, že se týká jak toho oboru výtvarné výchovy nebo předmětu výtvarná výchova, tak toho předmětu informatika, to znamená edukační robotiky. Je tady vyhrazený nebo doporučený čas na tu aktivitu a je tady vlastně nějakým způsobem i charakter té aktivity z hlediska, co se vlastně snažíme tou aktivitou vyřešit. Jestli chceme motivovat žáky, jestli jim chceme například sdělit nový obsah, nebo je to o tom, kdy oni už například programují nebo konstruují robota, nebo nějakým způsobem generují nebo vymýšlí nápady a tak dále, nebo hodnotí. To znamená, jsou to typy těch aktivit, tak jak vlastně je ta aktivita zaměřena. Vidíte, že je tady i definována právě ta složka informatického myšlení, to znamená v tomto případě abstrakce, a výuka je tady vlastně řešená prezenčně s tím, že organizace hromadná. Tímhle způsobem můžete popsat vlastně každou aktivitu, zároveň k té aktivitě přidat i nějaké soubory, které můžou být jak pracovní list pro žáky, tak to může být jenom nějaký obrázek právě třeba pro učitele jako pomocný materiál. Když bychom se tady posunuli kousek dál, tak se podíváme tady na
vlastně tu aktivitu výtvarné prvky a jejich kombinace. S tím, že je tady zase popis té aktivity. Vidíte, že vlastně už se to týká pouze toho předmětu výtvarná výchova a typ je vlastně nějaké plánování. To znamená, se očekává, že v této aktivitě budou žáci nějakým způsobem navrhovat jakým způsobem vlastně ten problém vyřešit, případně co vlastně vytvořit. Díky tomu, že vlastně nějakým způsobem mají k dispozici právě tady v tom případě nějakou kresbu, kterou mají jako ilustrační nebo jako nějaký vzorový materiál, tak vlastně se očekává, že se tady bude rozvíjet ta složka vzory a sekvence, protože vlastně žáci budou nuceni tady s nějakým způsobem rozpoznávat opakující se vzory v rámci toho obrazu nebo nějaké sekvence, aby vlastně začali vymýšlet, jakým způsobem potom třeba naprogramovat toho robota s tím, že něco se dá opakovat, něco se dá vlastně nějakým způsobem takhle generovat. Když zase přeskočím trošku dál, tak v rámci pak zpracování řešení vlastně vidíte, že už je tady práce už zejména v edukační robotice, to znamená, už se očekává, že vlastně žáci mají nějaký plán, mají nějaký nápad, jak to vyřešit, a tady by se už měli v podstatě pouštět do konstrukce robota, případně do programování vlastně samotného kódu nebo samotného toho programu s tím, aby vlastně už tady vznikl nějaký výstup. Tady vidíte, že je zase vlastně příklad řešení, jakým způsobem naprogramovat tady konkrétně ve Scratchi, to znamená tady využít Scratch coby simulátor, i když to není úplně simulátor v pravém slova smyslu, ale nějakým způsobem tady je vlastně použit. No a každý ten projekt by měl mít i vlastně nějakou tu fázi toho hodnocení. To znamená, je tady jak analýza v podstatě té části toho kreslení, to znamená, jestli opravdu ten robot kreslí to, co měl zadáno, nebo to, co měl vlastně nějakým způsobem nakreslit. No a zároveň tady může být i řešení vlastně, jakým způsobem ten algoritmus vlastně přiblížit nebo upravit tak, aby byl aplikovatelný třeba na nějaké jiné abstraktní obrazy nebo abstraktní techniky. To znamená, dá se to dál rozvíjet v to, aby žáci vlastně vytvořili nějaké obecnější například funkce nebo nějaké obecnější metody, které bude možné opakovat nebo aplikovat vlastně v jiných příkladech. Takže tady vlastně vidíte rozdělení těch jednotlivých fází do těch dílčích aktivit s tím, že i jak mám zatím zpětnou vazbu od právě třeba učitelů, kteří tady navrhovali ty aktivity pomocí tady tohodle formuláře v podstatě, tak je to vlastně opravdu nutí, někdy až moc, ale i vlastně zpětně to docela kvitují, že je to nutí vlastně neustále přemýšlet o té struktuře, aby opravdu sledovala ten problémový přístup a zároveň sledovala vlastně rozvoj toho informatického myšlení nebo těch složek dílčích v těch jednotlivých fázích, tak jak tomu odpovídají. Samozřejmě dost často řešíte pak situaci, jakým způsobem tam vlastně skloubit nebo vnořit ty online aktivity, protože většina učitelů přece jenom preferuje to, když ty žáci pracují s těmi robotickými stavebnicemi vlastně v hodině a vůbec spíš tu prezenční výuku,
ale ty simulátory se dají krásně použít například na přípravu nějakého kódu jako domácí úkol, nebo na procvičení, nebo na právě třeba to zobecnění těch hotových řešení. Takže je vždycky možné vlastně to doplnit s těmihle online aktivitami nebo distančními aktivitami, aby nějakým způsobem jste vlastně ušetřili čas ve výuce a žáci už mohli přijít s něčím připraveným vlastně z domova. Tak, já se tady překliknu zpátky do té prezentace. Tak. Takže, tak, dobrý. A abych vám tady ještě ukázal pár příkladů vlastně hotových už projektů, abyste měli třeba i nějakou inspiraci nebo vlastně představu, co by mohlo být. Máme tady asi těchto 5 projektů, tak já tady tak aspoň 2 z nich projdu. Jeden z nich je vlastně mise na Mars, která kombinovala jak dramatickou výchovu, tak výtvarnou výchovu s edukační robotikou. Byla určená pro 1. stupeň. Byla realizovaná, myslím si, že v Řecku, jestli se dobře vybavuju. A šlo tam vlastně celé o to, aby si žáci nějakým způsobem vymysleli vlastně scénář pro divadelní hru, která se jmenovala Mise na Mars. A museli samozřejmě vytvořit spoustu dekorací a rekvizit a zároveň si vytvořit i svoje převleky. A následně, to znamená, tady ta robotika neměla zatím žádný moc velký význam, ale potom v podstatě začali pomocí simulátoru a vidíte, tady to je simulátor vlastně pro Beebota, to znamená, tady úplně Beebota asi všichni znáte, jednoduchou robotickou hračku. A vlastně tady byl nějakým způsobem nutnost, kde na základě pracovního sešitu nebo pracovního listu, kde měli vlastně vytyčenou nějakou dráhu nebo nějakou síť, tak museli vlastně naprogramovat toho Beebota, takhle zatím virtuálně, aby vlastně ten Beebot správně odletěl na Mars. V momentě, kdy to měli hotovo, tak si pak vlastně ten program mohli realizovat přímo na Beebotech s tím, že si vlastně toho Beebota nějakým způsobem ozdobili, v podstatě vytvořili z něj alá vesmírnou loď a vlastně následně ho pak naprogramovali tak, aby ten Beebot vlastně doletěl na Mars. Takže byly to trošku oddělené aktivity. Jedna věc byla samotná divadelní hra a druhá věc byla vlastně to programování Beebotů a ta provázanost tady byla zejména v tom tematickém zaměření. Druhý příklad souvisí vlastně s hudební výchovou, kdy žáci měli vlastně nějakým způsobem analyzovat jednoduchou písničku a ideálně rozpoznat vlastně, nebo dostali nějaký notový zápis, ale měli rozpoznat vlastně nějaké frekvence, ale části té písně, které se vlastně opakují. To znamená, vedlo to k tomu, aby našli nějaké, ať už takty, nebo vlastně sloky v té písni, které se opakují a potom vlastně jak efektivně naprogramovali a využili právě třeba cyklů pro vlastně opakování se určitých sekvencí. S tím, že na začátku vlastně si vypsali ty jednotlivé noty a v tom hledali ty vlastně vzory a ty opakující se sekvence. No a následně, když měli vlastně návrh, tak naprogramovali tady robota Cody Rocky, který vlastně pak tu píseň měl přehrát. Hodnocení tady zase proběhlo na závěr v tom smyslu, že si přehrávali jednotlivé písně. Za prvé měli jednotlivé skupiny rozpoznat, co to je vlastně za píseň.
a jestli ta píseň je přehraná správně tím robotem, to znamená, jestli tam nejsou nějaké chyby v těch notách. A zároveň pak se i dívali na to, jakým způsobem řešili ten kód, to znamená, jestli třeba používali ty cykly, nebo jaké vlastně opakující se sekvence tam jednotlivé skupiny našly. Pak bych tady možná ještě ukázal jeden příklad, který vlastně souvisí taky s kreslením, s robotem a kreslením a spočívá v tom, kdy se vlastně řeší nějaká kresba jedním tahem s tím, že jako demonstrační nebo startovní obrázek je jednoduchý domeček, kde opět na začátku žáci museli nejdřív vlastně vymyslet, jakým způsobem se kreslí domeček jedním tahem, to znamená vytvořit nějaký algoritmus, jak to udělat ručně tužkou na papír. No a následně vlastně bylo zapotřebí to přetavit do robota, to znamená za prvé vymyslet konstrukci vůbec takovou, aby ten robot to byl schopen vytvořit a za druhé pak naprogramovat vlastně toho robota tak, aby udělal tu správnou sekvenci těch pohybů. Zase je tady zřejmé, že jsou tady vlastně opakující se sekvence, které tady jsou. Je tady nějaká, i když v tomhle případě spíše geometrie, ale je to nějaká určitá průprava vlastně, co se týká kresby potom jedním tahem vlastně do výtvarné výchovy. S tím, že v některých případech byl využit ozobot, v některých případech vlastně žáci měli Lego stavebnici, kde pak ale to znamená samozřejmě větší časovou dotaci z důvodu konstrukce a tak dále. Ale to už je pak věcí té organizace. Tak a já koukám, že se nám tady krásně naplňuje čas. Já tady sice mám ještě nějaké další příklady, ale vlastně ty příklady jsou si dosti podobné, takže už k tím asi nebudu zabíhat. Vrátím se tady trošku ještě k platformě, jenom v krátkosti na závěr. Jestli se mi tady podaří překliknout. Myslím, že ano. Musíme posunout. A v rámci té platformy, kromě toho, že tady je tedy repozitář, na které najdete spoustu vlastně těch projektů, tak jsou tady zároveň pak možnost vlastně najít i učitele. To znamená, můžete tady nějakým způsobem si i vylistovat kolegy nebo učitele, kteří mají zaměření, ať už výtvarné nebo naopak edukační robotiky a případně i podle stupně vzdělání a samozřejmě země. To znamená, asi budete hledat spíše ve vodách českého jazyka. Ale proč to říkám? Protože v momentě, kdy se tady s někým spojíte, tak je možnost ten váš návrh, který tady vytváříte, sdílet s někým dalším a vlastně pustit někoho dalšího do toho, abyste ten návrh mohli vytvářet oba. To znamená, je to tady uděláno i proto, abyste se mohli spojit s někým z druhého oboru, to znamená informatik například s někým z výtvarné výchovy, a společně pak vlastně si tady ten projekt dotvářet v rámci té platformy a nemuseli u toho nutně jakoby sedět spolu. To znamená, můžete si ty i role rozdělit a každý si tam vytvářet vlastně svoje části těch aktivit. Tak, to bylo asi k metodice Fertile vlastně za mě vše. Já doufám, že vám to aspoň něco přineslo a že trošku jsem vám tadyhle poodkryl vlastně, co se za tou metodikou Fertile skrývá a k čemu vlastně může pomoci. No a já bych tady teďka otevřel diskuzní nebo čas na otázky, to znamená, jestli máte někdo nějakou otázku,
nebo dotaz, ať už k metodice, nebo k něčemu dalšímu, nebo klidně k té platformě, tak asi teďka je ten pravý čas. Tak prosím. Tak, vypadá to, že dotazy nejsou. Dobrá. Dobře. Tak jo, takže toť za mě a za představení metodiky vše. Já taky děkuji za účast, pane Obdržálek, i ostatní. Prostor se do Fertilu máte možnost vrátit kdykoliv, to znamená, stránky jsou normálně k nalezení, když si zadáte Fertile Project, tak stránky vám vyskočí a můžete se tam kdykoliv dostat. Taky děkuji, pane Lukš. I paní kolegyni Procházkové tady děkuji za účast. Tak já vám přeju zbytek hezkého, respektive hezký zbytek roku a děkuji za účast. Mějte se hezky, nashledanou. Nashledanou.